Ahoj děti, podíváme se na stranu 35. Mnohoúhelníky, no a nejdříve se podíváme na porovnávání obvodu úhelníků. Jdeme na video, Teresko, pust se do vysvětlování. Abychom mohli porovnávat, máš zde připravené dva tečkované papíry a když chceme porovnávat, musíme porovnávat něco s něčím. Čili tady rýsuješ jeden mnohoúhelník, ten dostal název A, zde je druhý mnohoúhelník a ten se nazývá B. No a abychom mohli porovnávat obvod, musíme zjistit obvod jak mnoho mnohoúhelníku A, tak mnohoúhelníku B. Čili tady Tereska postupně zjišťuje délku v centimetrech a postupně ji přičítá. První strana měla délku 3 cm, další 3, další také 3, 1 cm, 2 cm. Teď připočítala 1 cm, teď další 2 cm a poslední z strana mnoho A, 1 cm. Rovná se, kdo to spočítal? Juj, to byla rychlost. 16, obvod mnoho A, rovná se 16 cm. Mnohoúhelník B, no tak to je trošku jednodušší, tohle to je čtverec, čili 4 stejně dlouhé strany. Zde je důkaz. 4 krát přičteme trojku, rovná se 12. Obvod mnohoúhelníku B rovná se 12 cm. Mnohoúhelník A má větší obvod než mnohoúhelník B. Ano, 16 cm je více než 12 cm. No a teďka na co nám tohle to je? Dobrý. Kdy to použijeme? Třeba, teď mě napadlo, dva sousedí. Jeden má takovouhle zahradu, Druhý takovouhle zahradu a teďka se počítá, kdo na oplocení své zahrady potřebuje více metrů plotu. Nebo tohle může být nějaká trasa. Tady v rohu dole je start, někdo běží takovéhle kolečko, druhý běží takovéhle kolečko, tady si to zkrátil, kdo naběhal více kilometrů když to nebude na papíře, ale bude to v terénu. No, zkuste vymyslet ještě další příklad, kdybyste mohli porovnávat obvod mnoho úhelníků, kdyby vám tohle to přišlo nějak vhod.